po Považancovi opět Sýkora. Další centr do vápna hledá Doležela, který hlavičku a je to 1-0. V páté minutě je to Martin Doležel, který otevírá skóre tohoto utkání a Jablonec tak z toho tlaku od úvodních minut vytěžil hned vedoucí gol. Ale vynikající práci tam odvedl u pravé postranní lajiny Sýkora, uvolnil se v souboji 1-1 a poslal na milimetrově přesný centr do pokutového území, kde se Martin Doležel dokázal prosadit. A Volon si už připravuje Jakub Považanec. Centr do vápna zase hledá Doležela, který hlavičkuje. Nebyla to úplně špatná pozice, ten balón se nesl poměrně dlouho do šesté sezony. Šimko už to má na levačku a vyzkoušel pozornost Vlastimila Hrubého. Hlídat Břečka, ale vhazovat nakonec bude Slovácko. Petržela už má míč před pokutovým územím a protáhl se okolo Juga se stále Petržela. Nakonec ale našel pouze připraveného Vlastimila Hrubého, nicméně to, co předvádí obrana Jablonce tohoto utkání, které by bylo zasloužené vzhledem k tomu, co vidíme v posledních minutách. Opět tam je připravený Milan Petržela, nejspíš to bude zase on, kdo rozehraje tuhle situaci. Nakonec ne, je to Havlíková rána, kterou zastavilo Břevno. Slovácko už několikrát zahrozilo, zejména v první půli, teď vede opět balón Petr Reinberg. Dobrá narážička společně s Navrátilem Reinbergu v centr. Co chybělo Petrželovi, přesto ještě jedna rána, která je tečovaná a končí těsně nad tohle nabídkou Jablonce. Matoušek udělal to šikovně. Vápny zase kratochvíle Doležel, tady je Považanec. Matoušek, to je velká šance, obrovská příležitost, která nakonec přece jenom končí gólem. Už to vypadalo, že Jablonec zazní neuvěřitelnou šanci, ale přece jenom je to nově příchozí Jan Krop, který patrně nakonec byl tím posledním hráčem, který dokopl míč do brány. Ale jeden fantastický zákrok tam vytáhl brankář Matouš Trmal. Je to tedy 2-0 v 69. minutě a velký klid krátce po svém příchodu na trávník. Zakončil tuhle akci, kdy si sám dorazil svoji vlastní střelu, ale výbornou. Kombinaci tam sehráli Považanec společně s Matouškem. Matoušek si řekl, on již do prostoru offside to v žádném případě nebyl. Ono to vypadalo, že Krop měl ten balón lehce pod sebou, zblízka trefil pouze brankáře Matouše Trmala, nicméně ta dorážka to už byla pouze formalita. Takže po několika desítkách vteřin na hrací ploše se 32-letý Jan Krop poprvé v jabloneckém dresu. Jablonečtí jsou přichotí, tohle je další obrovská příležitost, kterou má Sýkora, 3-0 pro Jablonec. Jan Sýkora zakončuje tenhle rychlý break a v 70. minutě je to definitivní KO, které Jablonec zasadil Slovácku. Takto Sýkora s velkým klidem přehodil brankáře Matouše Trmala Čajtlí. No a troufám si tvrdit, že je definitivně hotovo. 71. minutě, když Jablonečtí vedou už 3-0. Považanec. Přinesení hry na pravou stranu, kde je Holík. Nakonec další možnost, a je to gól, 4-0. Miloš Kratochvíl se také zapisuje mezi střelce tohoto zápasu. No a nakonec se odsud Slovácku poveze debakl. Teď už samozřejmě hosté nebyli tolik koncentrovaní na tu obranou činnost a toho dokázali jablonečtí v čele se zakončujícím Milošem Kratochvílem využít, ale tady spousta prostoru Holík se mohl rozhlédnout a Kratochvíl se také dostatečně připravit na to, aby Koránu trefil tak, jak bylo zapotřebí. Záporné skóre 2-6 po domácí porážce s Českými Budějovicemi a možná to bude ještě horší, protože tady je Pilík společně s Kramostou. Kramosta má další šanci, 5-0. Jablonec vede 5-0 nad Slováckem poté, co Pilík s Kramostou vyřešili tuhle situaci velmi dobře.
A také Jan Chramosta se zapisuje do listiny střelců. Tenhle zápas bude důležitý pro sebevědomí. Tady Filík perfektně načasoval tu přihrávku okolo Michala Kadlece. Chramosta pak zachoval v koncovce klid, obstřelil brankáře Matouše Trmala a uvidíme, o kolik ještě prodlouží to trápení Slovácka. O dvě minuty. Tady ještě ale Chramosta, další obrovská šance pro Sýkoru. Je to 6-0. 6-0. Jan Sýkora vyřešil tohle situaci společně s Chramostou naprosto dokonale. Chramosta mu také tu přihrávku perfektně načasoval do pokutového území. No, to je tedy debakl pro Slovácko. Perfektní zakončení Sýkory po nahrávce od Jana Chramosty, ale to už je samozřejmě takový zmar v podání Slovácka.